Ta nejzásadnější letošní změna v moravskoslezské dopravě ale neproběhne na silnicích, dálnicích, mostech, křižovatkách nebo tangenciálách. Nýbrž na staré dobré železné dráze. V období mezi světovými válkami Evropa v naprosté shodě se Severní Amerikou vsadila vabank na budování dálniční sítě a rozvoj automobilové dopravy vůbec. A železnice jako by už opravdu patřila do starého železa. Omyl. Zlaté časy vlaků jsou zpátky a jsme za to právě vděční v době, kdy naše komplikované dálniční systémy uspávají kolony aut a kamionů jako krevní sraženiny nutně vedoucí k infarktu. Jak se takový comeback vlaků a kolejové dopravy projeví v Moravskoslezském kraji? Aktuálně rozvířila hladinu v odborných kluzích informace o podpisu smlouvy vedení kraje s Českými dráhami. Konkrétně smlouvy na provoz většiny vlaků v regionu po dobu dalších 10 let. Hodnota kontraktu dosahuje téměř 18 miliard korun. Platit začne příští rok v prosinci. Kraj vypověděl stávající smlouvu a přijal vstřícnou nabídku Národního dopravce Českých drah na uzavření nové. Po roce 2023 by podle právníků už takový postup nebyl možný. Je to smlouva na 10 let, je to na železniční dopravu, na drážní obslužnost kraje. Je to na oblast Ostravsko, kdy my jsme ve spolupráci s Českým vysokým učením technickým v Praze zkoušeli zjistit, jakým způsobem vůbec zadat novou drážní smlouvu, protože tady v tomto kraji je celkem dost velká problematika. Dělá se tady ETC, zabezpečovací zařízení. Vedle řady dalších dílčích novinek se železničáři musí v krátké době připravit také na konverzi, tedy změnu napájení tratí Severní Moravy a Slezska. Do toho ještě nové údržbové předpisy ECM pro dopravce, takže zkoušeli jsme, jakým způsobem to udělat. Nakonec jsme s ČVUT to dali dohromady, kdy jsme rozdělili Moravskoslezský kraj na dvě oblasti, na Bruntálsko a Ostravsko. No a na tom Ostravsku jsme 17.3. pro Ostravsko podepsali s Českýma drahama kontrakt na 10 let. Zajímavostí toho kontraktu je, že budeme tady mít 19 bateriových vozidel. Odbouráme dieselové vlaky na některých tratích, například už v roce 2024 bude jezdit bateriové vozidlo až do Veřovic ze Studenky přes Štramberg. No a od roku 2025 od Grafikonu by měly jezdit ty bateriové vozidla do Budišova nad Budišovkou, z Českého Těšína do Krnova a až se provede zdvojkolejnění z Ostravy do Frýdku Místku, tak pak budeme jezdit takzvaný Ostravský okruh, kdy nám vlak bude jezdit pod trolejema z Českého Těšína až do Frýdku Místku a potom na baterie z Frýdku Místku dojede do Českého Těšína. Takhle na okruhu budou jezdit vlaky, takže se už potom přiblížíme i moderním městům západním, kde prostě ta zokruhovaná doprava je pro cestující nejlepší. Tam, kde to bude zajíždět, tak určitě se nepřemýšlí, aby se třeba opět se vrátím k tomu Frýdku Místku Českému Těšinu, tam se určitě nepřemýšlí, že by se trolejovalo, protože je to trať méně využívaná, ekonomicky by to nevyšlo. Samozřejmě třeba z Opavy do Krnova je dneska taky dieselová trakce, tam bychom chtěli, Správa železnic uvažuje nad tím zatrolejováním, ale to nevíme, jestli to bude, nebude, takže budeme tam zajíždět už bateriovým vlakem a tím pádem obyvatele Krnova budou mít napojení do Ostravy, nebudou muset přestupovat, takže opět to bude pro ně přiblížení Moravské metropole blíž. To samé ze Štramberka, dál se nepředpokládá ze Sedlnic zatrolejování do Veřovic, takže když tam pojede bateriový vlak, tak to bude jenom přínos. Ještě bych zmínil, že i přímé vlaky budou jezdit do Nového Jičína, takže konečně bude napřímo Nový Jičín, okresní město, napojené na hlavní trať a na Ostravu. V příštím květnovém vydání magazínu Doprava Moravskoslezského kraje opět společně s náměstkem hejtmana Radkem Podstavkou zaostříme na blízké perspektivy kargoterminálu mošnovského letiště Leoše Janáčka.